Ahoj, já jsem Maky a vítám zase u dalšího Robloxu. Dneska jsem tady sama, dneska tady máme My Restaurant a točím to z důvodu toho, že tam máme update Halloween a mě by to strašně zajímalo, co tam je. Akorát jsem se jenom připojila a zapínám to rovnou, protože jsem zvědavá, co tam jakoby novýho na ten Halloween. Už jsem se všimla toho, že tam máme udělaný jakoby podzim, venku, tady vevnitř zatím nebudem. Venku máme krásný podzim, taková krásná podzimní, nebo spíše ne podzimní, ale žlutá obloha, protože když se teďka koukneme venku k nám, tak to je taková šedobílé, divný, prostě ta obloha je hnusná, když to tak řeknu, vstávání je hrozný a to počasí taky stojí úplně za starou bačkoru, takže tady to vypadá celkem roztomile. A ty stromy jsou hustý. Jsou fakt krásný. Jinak, já se kouknu samozřejmě tady, co máme nový, protože už jsem tady dlouho nebyla. Okej. Dlouho jsme to nehráli, fakt dlouho. Takže tady dole jsme měli takovou romantickou, jak to říct, restaurací. A já se... Dobře. To je tam nový, tady máme jasně klasika, snídaně takový, teda klasický a ten hezký bílý. OK, všude máme všechno a já se půjdu rovnou kouknout na, do shopu, do našeho, jo. Mohla jsem to sem dojít, ale Machiavellina, takže si tam dojde. OK, tohle je taky nový. Zpět. Ne, teďka si tam už dojdu. Tahle ta budova je tady nová. A to jako tam má někdo... Trochu mi to připomíná jak kasino. Ale kasino to nebude. A co to je? Jo, tady si můžu prodávat věci. Takže to tady máme jako nějaký... Tohle je úplně teda pro mě nový, takže tady můžeme asi typuju prostě prodávat věci. Já už to není v takovém tom kamarlíku, co to bylo tady v jednom, že jo, tady. Tak stále to tam je, že ani nevíte, že tam vůbec něco je. Tady máme limitovaná jasný enice. Vážně bych chtěla kupovat ty dýně, k čemu vám je dýně? Jenom prostě to má, okej. Okay. Musím říct, že tahle ta zajímavá černá, to jsou vlastně tyhle ty kytky, tyhle ty růžový, akorát jsou černý a ještě vydávají malý lepky sem tam, takový partikly, vypadá to hustě, jinak tohle je divný, tohle je fakt hezký, to bych si asi jediný pořídila. Tohle je taky nový, to neznám. Dobře. Vypadá to taky zajímavě, tady jsem fakt asi hodně dlouho nebyla. Hodně dlouho jsem tady nebyla. A tahle ta místnost, ne, ta tady myslím, že byla. A to je jako výprodej, ne, nebyla podle mě, nebo byla. Jo, tak to nevím. No to je jedno, budem to brát, že to je nový, jo. Já si to nepamatuju. Jasný, každý prostě, teďka tady máme 12. hodin, takže typu, že to je asi vždycky na 24 hodin nějak, cca tak. Jo, možná to je jenom na těch 12 hodin, nevím. Tak je tady jako aukce nebo něco takový, ne aukce. Prostě jako slevy to, co je třeba, já nevím, něco. To je celkem výhodný. 400 pade, kolik se jí normálně? 600 pade, myslím, že ne, tak 600. Ale tak to si koupím do tý, do možná 6000, sice na to mám. A ten stojí kolik? To je který černej, to je tenhle ten, 9, o 3000 to je celkem dost teda, takže tohle je celkem dobrý, chápu, vy to znáte, já ne, já to neznám, ale možná bych si za těch 6000 mi to přijde teda až moc jakože předržený, takže já si koupím tenhle ten. Jo, aha, to je ještě takhle jako udělený ty, okej, nevadí. Jinak tady koukám, že tady jsou asi furt stejné věci, ale tohle je nový, tohle taky neznám. Takže tohle je nově udělaný a tohle je nově. Myslím. Asi jo. A koukám na to, že budou další tři nové linky, takže bychom to mohli pak někdy předělat. Pokud by je přidali nějaký bližší domy,
Tak bych to klidně i předělala, ale určitě na to šát teďka určitě nebudu. Jinak přijde mi, že tady možná přidali i nějaký nový jídla. Nechci kecat, ale přijde mi to jako strašně moc toho, co tady jako dřív nebylo, takže možná kecám, možná ne. OK, teďka jsem si trošku tady psala s Ježulou a čekala bych teda, že tady bude jako větší update, když to tak řeknu, jako když je to Halloween, tak bych jako očekávala něco lepšího, než jenom, že přidají tady něco vlastně v shopu a zároveň tu jakoby tam, kde to můžu prodávat a zároveň lidi si to můžou kupovat. Tak bych to teda čekala lepší, ale co se dá dělat? Já si teda chvilku zahraju, je to škoda, ale smůla. Smůla. Jinak, mně se teda hodně, ne že hodně, jako líbí se mi tyhle ty židle z barelu, taky jako hospodský, takže to se mi fakt líbí. Škoda, nebo těším se, až tady přidají nějaký ty linky, kdyby to bylo do tohletoho stylu, tak automaticky hned budu dělat nějakou, jak to říct, hospůdku takovou. Jo, představte si, nebo jak nějakou vinotéku, něco takového. Tak bych to určitě na to viděla, že bych to určitě tam udělala, ale bohužel ještě nemám tu linku, ale tohle se mi fakt mega líbí, fakt tyhle ty dvě se mi hodně líbí. Jinak, jo, tady je to černobílý, to už tady bylo, ale to se mi moc nelíbilo a ani kytky žádný nepřidali, nebo ne, nepřidali. Je to škoda, mohli se s tím asi vyhrát víc, si myslím. Jinak já si nejsem jistá, kupovala jsem vůbec nějaký lustry nebo tak? Myslím si, že ne. Nebo možná jenom do toho spodního. Možná jenom do toho spodního a dávala jsem tam možná tyhle ty, ale to si fakt nejsem jistá. Když nevím, co mám dělat a hezky mi to hezky vydělávají penízky, tak jdu navštívit našeho Ježulu. Protože, jestli si vzpomíte na ten díl, když jsem chodila do, jakoby, do restaurací mých lidí, kteří se vlastně se napojili, tak jsem už bohužel nemohla stihnout kvůli tomu, že jsem ten den u ní už byla a neviděli jste to, tak si koukneme teďka. Ale myslím si, že tohleto má jiný, že to měl trošku jinak, že to měl úplně jakoby všude, 100% to předělává, když mu tady chybí červená podlaha. Tady to měl předtím možná jako, ne že bych řekla hezčí, jo, ale měla to přesně do tohoto stylu i vlastně dole to červený, takže to se mi strašně líbilo, jinak tohle je taky strašně hezký. Takže tady jsem se lidi když tak inspirovala. Ne tak dobře, ale něco podobného. Samozřejmě nemám ráda kopčení, takže tak jo. Tak tady má hezky tu červenou. Ta kuchyně je strašně hezká, jak je to veliký, prostorný, ale zároveň už nepotřebuje tolik lidí jakoby na tolik peněz. Takže nepotřebuje tolik míst, což já radši chci víc míst a menší kuchyňku. Sice jo, dole i nahoře mám takovou větší, ale ne až tak monstrózní. A myslím si, že předtím měl jenom 4 patra, že 7 jich neměl, tady to má stát ale udělaný do toho modro, jasný, jemu se to střídá modro-červený, já vím, že předtím neměl tolik pater, jasný, teďka už nahoru chodit nebudem. Že se tady kouknem. Úplně nahoře má taky krásnou červenou, takže to fort má jakoby stejnou. A děkuji, level up, pecka. A tady koukám na to. Super. Musí to tam být 5 minut. Tady koukám na tohleto. Tam se ještě možná půjdem podívat. Že to je jediná místnost, která je jiná. A je to jak ve školní jídelně. Lidi, školní jídla. Představuju vám školní jídelnu s diamantama. To už asi jako, asi ve školní jídelně asi nebudete mít, jo, i ty diamanty, ale okej. Okay. Ale ta respa má ty, sice místa už tady nemá kuchyň, což je možná fajn, že aspoň bude mít jakoby víc míst, ale zatím se mu to nenaplnilo, nebo myslím si, že se mu maximálně vždycky naplní, jakože ne všechny patra úplně na 100% kapacitu. Ale to vůbec nevadí. Já bych se možná přesunula zpátky jakoby, k nám a koukla na to, co můžeme změnit a co ne. Vidím to tak, že bych si možná sem dolů přidala jeden ten sporák. Myslím, že všude mám po třech, nebo aspoň si to myslím.
Sice, mohla bych se taky kouknout, kolik, ne, tady jich mám fakt mega hodně, ok? A tady mám 3, ok, tak to dáme dolů. Jo, a vidím to tak, že mi moc jako nestíhají mi, jak to říct, lidi, co mi obsluhují lidi. Mí, no, prostě můj personál, jednoduše. Já bych se možná chtěla i kouknout, kolik stojí 4. 85 tisíc, ok, tak na to nemám. Takže si spíš pořídím, ne kuchaře, ale tyhle ty, já jich mám celkem dost, na to, že tyhle těch já mám 9 a tady jich mám 13 a nestíhají to, tak je to možná jako špatně. Nevím, kecám. Já koukala všechny, co mám otevřený lidi. Tady mám 7 a tady mám teda, ok, 8. Tak možná si asi pořídím. Aspoň to bude líp ocejpat. A furt mě strašně mrzí, že tady už jak se jasný. Pamatujete si, já jsem si říkala, že je škoda, když ty lidi jsou všichni stejní. Tak jo, všichni jsou stejní, ale jak teďka koukám, předtím jsem se na to moc nezaměřila, ale když jste postupem času větší level, tak se jakoby měníte. Ok, aspoň něco je tam jakoby něco jiného, ale i tak škoda, že tam nejsou i ženský. Tohle celkem diskriminace žen, bych řekla, že tam jsou samý chlapy. Teď už to možná budou i stíhat a doufám, že se mi povede lépe. Takže to spíš nechám spíš vydělávat a chtěla bych možná i do budoucna si pak pořídit teda další to patro, protože kdybych chtěla vydělávat něco, když se tady kouknem na Jožulu. Lukmata, řekla jsem, že je zazobanec, protože má už miliony. Sakra, to bych tady musela být 24 hodin, hrát to, jsem tam s tou postavičkou jakoby hejbnout a furt jenom vydělávat. Nevím, jestli by mě to bavilo, ale takový to asi, kdybych hrála něco jiného, tohle bych měla puštění vedle, tak bych to asi jako dala, ale furt s tím, asi bych spíš na to zapomněla, že to vůbec mám puštěný a spíš by mě to vyhodilo. Já si myslím, že tady jsem to mohla ukončit, protože nemám vlastně co dělat, když fakt jsem čekala ten halloweenský update lepší. Co si budem, pokud jste to hráli a jestli máte stejný názor, tak mi to napište do komentářů, protože celkem mě to zklamalo. Čekala jsem to fakt lepší. Bohužel, uvidím, jestli něco vymyslí na ty Vánoce a budu se spíš těšit, až vlastně přidají ty nový linky. Na to se celkem těším. To je asi jediný zatím, co mě jakoby překvapilo, že tam aspoň konečně zase něco přidají, ale slabý to je. Co si budem? My se uvidíme u dalšího videa už trošku melu kraviny. Takže se mějte krásně a užijte si den, takže čus.